Dámy a pánové, já už tam mýho dalšího dílu na hru Driver San Francisco. Tu misi s těma obrněnýma vozama, na to se tím seru. S tím obrněným vozem a mám tady misi. Vraťte ukradená auta do policejních nákladňáků. Takže jdeme na to. Jdeme na tyhle mise. Mám se potom možná renče i tenrová mise. Takže jdeme na to. No, minule jsem docela vyfailoval tam ty mise. Jdeme na to. Držte hubu. Tak najděte vozidla. Oddálit. Počkej, to jsou ty vozidla, jo? Ty vole, jaké auta? Ty vole, pěkný auta, pěkný. A počkej. Krak se nám trošku blíž, tak. To je, nenaražíte do mě, chlapci. Tam je vozidlo na nákladák. Pojď, jeď. Je to nákladák. Pojď, jeď. Hele. Frajere. Tak. Nastup tam. Jeden do piče. Dělej. On jde před náma. Unik nepřátelům za 8, 7. Už mě zase mají, ty vole. Dobrý, uklidníme se. Vole, lesím to hlavně zničit. To zničím takhle totální balšoj. Tady je ten nákladák. Ty vole, děláš si prdel. Pojď sem. On musí ještě zatočit, chápete to? To jste fakt retardi. Hej, chápete to, z jedné strany jeden, z druhé strany druhej, ty vole. Může se s tomu pojebat. No a zase mi ujel. Jo. Tady to auto je strašně aj pomalý. Tam něco rychlejší, jo. Já tam na ní, já než tam dojedu, mi to auto aj vybouchne. Regulérně. Tu je. Nepřátelů moc, chtělo by to uniknout. Tak. Jedno získané, ale já nevím, kolik musím získat dál. Tu je nějaké. Tak to hnedka vezmu. Ještě pojď. A je to... Ježiš, jsi taky pomalý krám, ty vole. 2 minuty na to mám. Au. Ty vole. On mi to opět zešrotoval. Takže myslíme znova. Hey, buddy, it's for charity. Look at the map. We're nowhere near these positions. You got a point. Okay, someone else will get this. What am I still doing here? If I... Tak, pošimneme se do nějakého vozidla. Nejlíp tady, do alfičky. A potřebujeme to nejbližší, ale nejbližší vozidlo je, dámy a pánové, právě tady. Ještě pojď. To je zrovna tohle, aha. 1000 metrů, no, tam bych se mohl dostat. Pojď. Ale pozor, nesmíme narazit tady.
čelně. Jinak končíme jako regulérně. Ale dobrý, tyvo, teď ani po mě nikdo nejde, takže fajně pohodička. On je přímo v téhle ulici. Počkej nám, jo? Už ti jedu do vozidla. Jo? To jsem neměl v plánu. Je v bance. Další vozidlo. Tady tohle. Přesně. To je ten Aston Martin. To je ten Aston Martin. Pojď. Jo. Haha, co pak je, chlapci, co pak je? Jo, to je v pohodě. Ne, není. Je za mnou zase. Kolik? 400 metrů, on je skoro u mě. A jede teď vedle mě, teď mě pěkně voksal. A ty mě taky voksal. Uni. Hele. Máš rád nárazy, tak tu máš. Proč to otáčí? Řekněte mi to někdo. Proč to děláš? Musí asi mu najet tady. Hej, ty mě fakt sereš, kámo. Do prdele. Choď do prdele. Dobrý, teď jsem možná trošku setkát. 10 metrů. Vypadá zajímavě. Unik. Unik jak cip. Tak, ale on je tady. To je úplně nezatáčivý auto. Strašně. Teď. Teď by to mohl vyjít. Let's try that again. Dobrý. Easy, a ještě dva auta? No to ne. To mi neříkej. Vezmeme tady toho, ty vole, no. Má to nejdál jsem vzal. 1000 metrů. Ale když to je zase rychle, no, jak to vidíme. Musím to zničit. Já jsem to skoro zničil už. Tak hlavně pozor. Ještě hlavně pozor. Ty vole, jsem to skoro zničil. Jsem to sral. Jsem se hodně dojebal. Potřebuji ještě asi dvě auta, hádám. Podle toho, jak to mám. Kdyby mě chtěl, tak potřebuji dvě auta, takže musím makat. A to jako fakt musím úplně makat, co to jde, ale uvidíme třeba teďka, co to rozjede. Kde to je? 600 metrů. Jde před náma, tak pojďme. Tyhle, to bude jen tak, já to nedám. A už to tuším. To úplně tuším. On tady čeká. Easy. Dělej. Já to nestíhám, mám prostě málo času na to poslední. Deliver one more stolen car and the world's a better place. Aha, a poslední auto. A já to nemám čas?
Já se dojebal, já jsem to úplně dojebal. Jak to je daleko? 10 metrů, to nestíhám. Ty vole. Někde prostě mi to trvá, já prostě musím někde ten čas získat. Já nevím kde. No, určitě nesmím tak dlouho jet s tím autem, jak tam po mně jdou ti typci, tam hodně ztrácím. Ty vole. To je zase mise. Hej, to je jako poslední dobu ten driver, to je strašný fail. Jako, přepnu se sem. Dělej. Tak. 1000 metrů. Tak hlavně dělej. Dělej. Tyjo, no, tady to je v pohodě tohle auto. Nevím, kolik tady ani těch aut je. metrů, ale tady bych mohl ten čas nahnat. Takže to tu musím rychle zajet. 500 metrů. 400, jo, teď jsem to hodně šlápnul. A už tady, ono to tu stojí, tak počkej, to dneska využiju. Tady jsem taky ztratil čas, bo jsem tam šteloval. Tak. A tu, tady vezmem. Lancia. 800 metrů, to je v pohodě. Tohle by jsem stihl do 3 minuty a půl, tak bude úplně super. Ale s tímhle driftováním nevím. Tohle, jo, co dělá futelančie? Ty. Tak jsme daleko. 400 metrů. No já vím, že čas běží, kurňa, nestresuj mě. No to jede nějak, co tu jede? Musím nějak jet takhle spotkem. No, vlastně drifty, to je tvoje. On někde stojí tady. V tvojem místě. No, přesně. Ale mě nesmíš jet někam do piče, jo? Zůstaň tady. Ti tu fajně otočím se. Dobré, a teď potřebujeme ještě tohle auto, to je, vypadá to, že to je dobrý, že to nebude to auto od těch typků, doufám. Není to od těch typků, takže to udělám v pohodě, 1000 metrů, takže to točím přímo, že tady. Musím vám dělat pozor, abych nenarazil, ty vole. 1000 metrů, no, to bych mohl zajet v pohodě, tady ty auta jsou docela rychlý. Ale on nějaký zničený, ty vole. Vidíte to taky? On je prostě nějaký v prdeli. Takže nesmím narazit. Chlapci. Mile narazím, tak konec. Já se musím fakt pekelně... To nenabozil. Někde nějak, ale dobrý. Tady jsem to zvládl... ...úcty hodně. A teďka by bylo dobrý. To by se zabočit, hlavně. A já mám pocit, že jo, bočím dobře, No tady musím zabočit, ty vole. Zase jedu cestu navíc, ty vole, ale zbytečně. Jsem nechápal, jako co jsem jebnul, ale dobrý. Ty vole. Já ty si prdel, hej, ty chytíči tady, to je hrůza. Kurva driver, jak má být. Dobrý, tak uděláme to takhle. Pěkně sem. Musím narážet, vole. Jsem teď taky chuj. Půjdu narážím někde. Počkej, jdem nahoru a tady musím, nesmím zapomenout, tady je zatáčka. Tu zatáčku se mě dostanu. A hlavně pozor, teďka mám hodně málo toho.
Jo, minutu. Já mám minutu na ten poslední, chápete to? Já ne. Ještě, no a to je nejtěžší, že jo? To je ten nejtěžší. Šulin. To je ten Aston Martin. Třeba uniklo z předávky. No a jako 1000 metrů za minutu to nedám. Zvlášť když do mě ty ještě puší. No jen se ničte. Ne, ale do mě nenaráží. Toto mě fakt může prcat do ucha. Regulérně. No jen se ničte. Já jdu od vás pryč. Já to jdu rychle už zkusím udělat. Ale jako vidím to, že i tahle mise bude neudělaná a já se na to regulérně vyseru. Díky moc, že jste mi informovali právě včas. Zkratky by mohly pomoct. Tam si makat, dělej. Nemyslíte nahoře nebo dole, já nevím, já prostě jsem tohle projel. Opět. Jedno skurvený auto. No tak vole, pojebat, jdeme na tu třetí misi, nebo jdeme na tam tu, co jsme minule neudělali. Ale jako čím, co to je, tohle jsem taky ještě nedělal, to je trojitý bypass, dojďte k Foghornu a pak ho zničte. To je tady ještě úkol toto, ne? Ne vole, jsou tady tohle. To bude nejlehčí úkol, uvidíš. Toto. Bubi Dubi, vole, to je jméno. To je jméno, jak pojď na mě z boku. A bože, no ty vole, dojte k Foghornovi, aha. Policajtil po mně, a já mám v piči. Všechny v pejči mám. Tak tady neskoušejte, nemá cenu. Ne, jste se dojebali, regulérně. Vím kam jedu, ale doufám, že jedu na nějaké dobré místo. Má únik policii. Asi nic. Tak. Asi nic. Dobrý, pojď. Nevím, jak je to daleko, ale jsem 1000 metrů. A já mám naštěstí tady dobrý tanker. Nevím, jestli to je tanker, ale prostě mám s tím obrovskou výhodu. Oni ty psi se docela dojebávají. Hahahaha. Co je chlape, co? Oni se dojebali chlapci. Nějak se dojebáváte. Tak vám to nejde. To je to auto ani, to auto. To není auto, to je vole kamion. Ani nebrzdí, kurně, je to úplně na nic. 900 metrů, to už musím dát. Hlavně musím se dobře napojit, takže se napojím tady. Tam, tudma se tam podle všeho dostanu. Zase jsem ho zničil, nevím jak. Ale je to hlavně úspěch. Ne, tak já počkej, kam se mám napojit? Tam se můžu taky napojit. Já se napojím tudma ještě. Ty vole, policajti skurvení. Zatě mě. Ne. To zdejte vole, to nemá cenu. Kolik tam ještě je? Co vůbec dělají ti policajti za mnou?
na začení. A přímo. Ale jim zdrnu. A teď už doufám jedeme dobrou cestou, protože já už nechci nějaké zatáčky, už jsem 700 metrů od něho. Nevím, co teďka mu jako udělám. Ty se dojebali. A unik policii. Teď uniknem fajně. Policajtům. A unikli jsme. Dožijte Foghorna. This thing may be built like a tank, but it can't take much more punishment. Dude, dude, Foghorna. Hey, Foghorn, I see. Počkej, to bude easy úkol, protože tam vezmu něco velkého na něho. Tohle, musím jen toho. Enjoy your time in jail. Now to wreck that double-crossing thief guy. Počkej. Tohle bude dobrá. Gil, yesterday I nearly died of boredom. It's time to end this. Tak. A dívej se, týpek ani neví. Já si myslím vničit tam svůj. Tak, tohle. Myslím, kdo by se chce dívat. Escalate. Hele. Škoda. Co je něco většího, ty vole, něco fakt jako velkýho. Bez dvoj smyslu samozřejmě, jo? Tady. Můžu pomoct, kadiláček. Hele. A už tady vidím, že týpek je docela v prdeli, takže už ho dorazím třeba jen tady tímhle Fordíkem. To bude stačit. Fordík bude stačit. Ale Fordík stačit nebude, tak musíme ještě něco. Nejlíp tohy toho. Policajti, ty vole. Ne. Ty vole, já nevím, co mi ještě chybí. Ty vole, prostě tady nemůže nějaké větší auto, no, ty vole, aspoň. Tady, vole. GMC. Mohl být v pohodě. Tak, Foghorn je v piči. A tak, ty vole, to je úplně lehká mise, ty vole, chápete to? To jsem dal úplně v pohodě. Jako trvalo to, ale dal jsem to. Musím aspoň otevřet ty... Ta vole, jeho mise ten run, neotevře se mi nic, ty vole. Ale mám tu zas toto, což je zas... Tady to by mohla být dobrá mise, to je... Ochraňte obrněný vůz, ale tady máme zase vlaječku. A ta vlaječka je dobrá. Čili vlaječku, když si dám vlaječku... Ta vlaječka by mohla být easy. Tady ta vlaječka, to je co? Klasika skupiny B. Závod. No a dobré, tak závod dáme asi příště, ne? Nebo já ho dám. Dáme ještě závod. Rychle. Klasika skupiny B. Buď první nebo druhý, ty závody jsou v pohodě. A tohle nevím, co to jsou za auta. A s těma týpkama, teď závodíme za Jerika. Že? Mluvte furt, já chci jet. Dobrý, tak kolik pak to máme těch bodů? 25? Ty vole, co to za auto? Bude si to řídit. Bez držení volantu, no ty vole, buď nadšenej. A furt jsme pátí, jenom mezi námi. Jsem pětí, no jasně, to jsem to famózně přeskočil až na elitní pozici. Má náhon asi, ne to má asi náhon na přední. On na zadní, teď nevím. Ne, těžko. Ono, ale strašně ten zárek drifte, takže to bude asi náhod na zadní. Co pro teď? Dobrý, drž si tu pozici. Ace that landing.
Ty vole, 9. Pohoda, pohoda, to musím zvládnout. Tak. Jo, dobře jsem vydriftoval jak ty. Easy. Jo, už jsem zase odskočil. To je důležité. Musím opatrně, ty vole. A to auto fakt chci driftovat a teď si toho můžu zneužít. Proti mě. Awesome. Šlapu na pedál, šlapu na pedál. Je tak? Ty něho bych měl jako dělat. Ale no, dobrý, dobrý, v pohodě. Všechno je OK. Měl mi pozor, abych vybral tu zatáčku, vybral jsem mi. Tady. Easy. Tyhle, smále jsem tam narazil, ale tyhle, teď mi zase driftuje nepříjemně. Klidni se. Kolik ještě? 14.25, tyhle, to je dlouhý zav. Tak koko. Nevíte, jaké mám nervy momentálně. Stačí mi druhé místo, takže tady stačí mi zvládnout toho týpka, ten mi jako vůbec neví, která bije, i když jako ty mi zase předjel. No, počkej, počkej, teď je tady fajně. Dobrý. Dobře, druhé místo, třetí, oh, co dělá? Druhé místo, dobré. Fajné. Ty vole, hej, tady ten mě sere. Enormně. Ještě ty mě předjeď. Má podobný auto jako já. To je, chybí mi tam kousíček. První místo. Tyhle to jsou otáčky fakt na kokot, ale dobrý, zvládám to. Nějak. 4.25. Tady si ale musím pohlídat ty vole. Tuhle tu krajní. Dobrý, to je v pohodě. Mám to. První místo. Výborně. Jericho je vražený bastard. Přesně tak. Nevěř Jerichovi. Jen tak tě nenechá zmizet. A pozor. Máme tu tenrovou misi, super, takže nebudu muset dělat tady ty pojebané dvě mise. Dáme si píše tenrovou misi, ty vole, díky bohu, hoši, miluju vás, mám vás rád. No. Znamená ještě i ty modré mise mi přidávají. Ty tenrové mise, asi ne, co? Ty jsou, a tu mám úplně hodně těch bonusových. To ani nebudu instalovat, jak dohraju, tak udělám off-skidu ty mise, jako oni něco tak špatné. OK, takže pokud se vám tento další díl na hru Driver San Francisco líbili, ty like, no a já jdu ještě natočit video z LA Noire, zatím teda čus.